Ahoj stavebníci, v minulém videu jsme si ukázali, jak postupovat při izolaci podlah polystyrénem. A protože celý E4 dům své pomocí bude mít podlahové vytápění, je tedy dalším krokem a současně i dalším videem právě instalace teplovodního podlahového topení. Tak pojďme na to. Začneme u projektu, ve kterém vyčteme, jaké budeme potřebovat potrubí, jaké budou rozteče v jednotlivých okruzích a další důležité informace. No a protože tato práce bude vyžadovat odborníka, poradili jsme se s naším topenářem a objednali systém podlahového vytápění od společnosti Uponor. Podlahové topení je dneska nejmodernější nebo jeden z nejmodernějších způsobů vytápění. To podlahové topení skýtá spoustu výhod. Ty výhody zásadní jsou v tom, že je to nízkoteplotní zdroj pro vytápění. Pro jeho využití potom používáte nízkoteplotně ohřátou vodu topnou, kterou vám ideálně vyprodukuje tepelné čerpadlo, případně plynový kondenzační kotel, a vy na základě toho můžete maximálně využít ekonomičnost a ekologičnost těchto zdrojů. Ideálně by měl stavebník mít vyřešený kladecký plán. Tento kladecký plán firma Uponor nabízí svým zákazníkům vypracovat zdarma. Ten postup je takový, že zákazník pošle půdorys svého domu nebo objektu, ve kterém chce realizovat podlahové vytápění. My na základě tohoto půdorysu zpracujeme cenovou nabídku. A pokud cenová nabídka zákazníkovi vyhovuje a bude naše podlahové vytápění objednávat, na základě objednávky následně zpracujeme kladecký plán, který potom zákazník využije při pokládce podlahového vytápění. Pokud bychom neměli z minulé etapy po obvodu místnosti umístěné obvodové dilatační pásy, provedeme nyní v prvním kroku jejich instalaci kolem stěn. Z jedné strany se pás přilepí na stěnu díky samolepící pásce. Dilatační pás zajišťuje vlastně to, že jak dochází k pohybům té podlahy, tak aby vlastně byly v rámci změny teploty, tak aby nedocházelo k přílišnému tlaku na stěny. Takže je potřeba nainstalovat obvodový dilatační pás po celém obvodu. Je důležité, aby dobře přiléhal ke stěně, proto je vybaven samolepící vrstvou. Samozřejmě, když máte hodně čerstvou omítku, může dojít k tomu, že se to mírně někde odchlipne, je lepší to přikotvit ještě nějakou sponkou. Na podlahový polystyren rozvineme folii s rastrem, podle kterého potom budeme snadněji vytvářet jednotlivé spirály podlahového vytápění. Dojedete pokládkou jednoho pruhu ke konci místnosti, zaříznete, začnete odvíjet druhý pruh, vidíte, že vám to nenavazuje, doříznete vlastně délkově tu folii tak, aby vám navazovaly ty jednotlivé čáry toho rastru. A co se týká toho podélného rastru, tak je to tak zase, aby k sobě vlastně ten rastr navázal. Většinou se využívá překrytí té folie a následné přelepení páskou. Spíš, co je důležitý, tak aby košilka, to je takový ten igelit, který je z toho obvodového dilatačního pásu, byl položený uvolněně, aby nedošlo k jeho napínání, protože v okamžiku, kdy pak budete zalívat, a je jedno, jestli anhydridem, betonem nebo nějakou speciální zálivkou, tak musí prostě dolehnout až na tu vrstvu, a když by byl napnutý, tak vám tam vzniknou nějaký vzduchový bubliny, s čím se sníží pevnost vlastně té podlahy jako takové.
místnostech, kudy nám vedou rozvody vody či rekuperace, nad kterými již není žádný izolant, nelze sponkami kotvit potrubí podlahového topení. Na fólii vyznačíme v těchto místech fixou umístění rozvodů, abychom tak předešli jejich případnému poškození. Když máme fólii položenou a napojenou na obvodový dilatační pás, můžeme přistoupit k rozvedení potrubí. S pokládkou začínáme vždy u rozdělovače se sběračem pro okruhy podlahového vytápění. V našem případě jsou rozdělovače v domě umístěny dva, jeden pro každé patro. V druhém nadzemním podlaží jsme použili podomítkovou skříň pro rozdělovač a do předem připraveného otvoru ji umístili ještě před štukováním stěn. Před pokládkou podlahového polystyrénu jsme společně s topenářem k rozdělovači připravili přívodní potrubí z technické místnosti. V případě skříně rozdělovače umístěné na omítce provádíme její instalaci až po položení podlahového polystyrénu a fólie s rastrem. Základní výhoda této folie je v tom, že je výrazně silnější, než jsou běžně používané folie. Je to z toho důvodu, že na stavbě se po té čerstvě položené podlaze, kde vlastně přikotvíte potrubí, tak se pohybujete dál a samozřejmě pokud použijete nějaký běžný igelit, nazvu to takhle, tak samozřejmě hrozí jeho protržení, poškození, prostě to, co nechcete. Přeci jenom se bavíme o věcech, které zalíváme do podlahy a v tom baráku je chceme mít minimálně těch 50 let plně funkční, takže z hlediska bezpečnosti a z hlediska nějakého toho dlouhodobého provozu a té dlouhodobé investice si myslím, že se určitě vyplatí dát o něco málo víc peněz a použít vysoce kvalitní materiál, protože určitě byste nechtěli řešit, že v rámci zálivky vám najednou vyplave polystyrén, protože jste měli někde protrženou folii a anhydrit vám zatekl pod polystyrén. Pak jsou to náklady mnohonásobně vyšší než náklad na použití kvalitní folie. Ještě než se dáme do rozvádění potrubí, je potřeba chvilku přemýšlet. S investory jsme se domluvili, že nechceme mít v jednotlivých smyčkách žádné spoje. Proto potřebujeme dobře spočítat potřebné délky trubek, které použijeme pro jednotlivé okruhy. Pokud spočítáme, že by nám trubka došla dřív, než ji dovedeme zpátky k rozdělovači, raději ji schováme pro nějaký kratší okruh. Samotnou pokládku potrubí provádíme od vnějších stěn do středu místnosti. Abychom drželi rozteč, kterou nám ukládá kladický plán u ponor, klademe ze začátku trubky s roztečí dvojnásobnou, protože až dojedeme do středu místnosti, potřebujeme ještě dojet zpátky k rozdělovači. Na začátku tedy budeme mít rozteč, dejme tomu, 30 cm. A až dovedeme vzniklou mezerou trubku zpátky, dostaneme se na potřebnou finální rozteč 15 cm. Čísla si samozřejmě dosaďte podle svého kladeckého plánu. Standardně by se ale dalo říci, že v koupelně je doporučená rozteč 10 cm, v ostatních místnostech 15 a na chodbě můžete mít klidně 20 cm. Máme vlastně dva typy sponek pro využití vlastně u Tekr systému. Ty sponky se využívají vlastně kratší a delší. Ty kratší sponky se využívají pro Tekr systém se systémovou deskou, kde teda na té folii je vrstva polystyrenu, která může být buď 2 cm nebo 3 cm. Je tam rozdíl v tuhosti toho polystyrénu, v jeho celkové stavební výšce a u toho 3 cm polystyrénu už je integrovaná kročejová izolace. Takže vlastně tam máte protihlukovou vrstvičku, kde to funguje kvůli kročejovému hluku, který vzniká. Co se týká folie, tak tam se používají delší Tekr spony. Je to z toho důvodu, že nikdy není jednotná kvalita toho podkladního polystyrenu, takže ta delší Tekr spona zajistí dokonalé ukotvení té trubky tak, aby nevyplavala při následné zálivce. Zase při použití s tou naší silnější fólií máte o to větší jistotu, protože i ta fólie funguje vlastně jako jakási pojistka pro tu Tekr sponu a drží daleko lépe, než když je to běžný igelit.
Standardně se počítá plus minus 3 tekrspony na 1 metr potrubí. Samozřejmě tam, kde vychází při pokládce nějaký oblouk, tak je dobré tam nějakou tekrsponu přidat tak, aby došlo k dobrému zafixování toho potrubí. Zase výhodou PEX-A potrubí, které používá Uponor, je jeho veliká flexibilita, to znamená, při té pokládce se vám velmi snadno bude ohýbat do těch jednotlivých ohybů, které vznikají. Předpokládám, že standardní použití je v systému pokládky do spirály, protože ještě máme další způsoby, ale ten nejběžnější je ta spirála a tam je důležitá ta velká flexibilita potrubí. Jakmile dojedeme potrubím zpátky k rozdělovači, trubku odstřihneme a pomocí šroubovací spojky napojíme na kohout. Takto rozvedeme potrubí po všech požadovaných místnostech. Potom necháme topenáře provést tlakovou zkoušku a když je úspěšná, máme hotovo. Finální dopojení by mělo být zkontrolováno minimálně zkušeným topenářem, ideálně certifikovaným topenářem společnosti Uponor. Je to i z toho důvodu, že na základě této certifikace nebo kontroly tímto certifikovaným topenářem společnost Uponor poskytuje prodlouženou záruku na svoje produkty oproti standardní záruce, která je 2 roky, ta prodloužená je minimálně na 10 let. V místě dveří nebo jiných otvorů či zúžených prostor v domě je podlaha náchylná k vytvoření dilatačních trhlin. Proto je zde nutné potrubí podlahového vytápění chránit. Spousta lidí používá klasické vrapované chráničky, kde jejich nevýhoda je, že musíte navlékat vlastně na tu trubku a dopředu s tím počítat a kalkulovat, že teďka a musí mít navlečeno. Uponor používá vlastně chráničky, které mají podobu pásku, který je vybavený vlastně samolepkou, to znamená na tu v místě toho prostupu vezmete, podložíte potrubku, přehnete nahoru samolepkou, přilepíte a máte zajištěno. Využívá se toho jednak teda v prostupech skrz dveře a potom v místech, kde jsou nějaké dilatační spáry. No a ještě pár drobných doporučení na závěr. Při pokládání potrubí dávejte pozor, aby se vám trubky nepřekrucovaly. To znamená, pokud na začátku vidíte nápis, kterým je trubka popsána, musíte ho vidět po celé smyčce, nebo naopak. Pokud nápis nevidíte na začátku, nesmíte ho ideálně vidět nikde. No a pokud vás někdo upozorní, stejně jako se to stalo nám na sociálních sítích, že trubky do podlahy mohou být jedině červené, není nutné mít z jejich barev obavu. Co se týká barvy potrubí, je to věc, která je daná jenom nějakým přídavným barvivem, které různí výrobci přidávají tak, aby to svoje potrubí odlišili. Někdo používá oranžovou barvu, někdo červenou. V rámci Uponoru standardně platí, že barva potrubí PEX-A je bílá. To, co je rozhodující, je ten materiál, ze kterého to potrubí je vyrobené, protože třeba v rámci toho podlahového vytápění se používají běžně nějaké 3-4 typy materiálu. Jednak je to PERT, což je polyetylen se zvýšenou odolností vůči teplotě. To je jakoby asi to nejhorší potrubí. Následuje potrubí Alpex, nebo PEX Alpex, což je vícevrstvé potrubí.
hojně využívané třeba v Německu. Nicméně z našeho pohledu to není úplně vhodné, protože vy vlastně musíte přesně naohybat to potrubí do nějakého tvaru a ta hliníková vrstva potom to potrubí přesně v tom tvaru drží. Takže jako není to úplně optimum pro tu pokládku, je to daleko složitější ta pokládka. A potom je PEX potrubí, což je síťovaný polyetylén. A ten se zase dělá v několika provedeních, PEX A, PEX B, PEX C, což jsou různé výrobní postupy, jak dochází k tomu síťování. Uponor používá potrubí PEX A, což je právě ten systém síťování, který byl poprvé použit před těma zhruba 50 lety. A máme ho dlouhodobě vyzkoušený a tento způsob síťování zajišťuje vlastně nejvyšší flexibilitu toho potrubí. Ty ostatní typy síťování jsou třeba pomocí radiového záření a tam dochází k tomu, že na povrchu ta trubka je daleko tvrdší a není se síťovaný ten materiál v celém průřezu toho potrubí jako takového. V místech, kde není možné potrubí kotvit do podkladního polysterénu standardními sponkami, například z důvodu rozvodu rekuperace či jiného vedení instalací, ukotvíme potrubí do samolepících lišt nebo jej přilepíme k podkladní fólii lepící páskou. Po dokončení pokládky potrubí a zapojení všech smyček do rozdělovače provedli topenáři napuštění systému a tlakovou zkoušku. Po ověření těsnosti systému můžeme bez obav přistoupit k další stavební etapě. Podlahové topení máme úspěšně nainstalované a příště se můžeme vrhnout na litý podlah. Do té doby se mějte pěkně a ať se vám daří.